Jamanamanu spinners, zase tu a vítejte u dalšího Let's Play. Tentokrát je to spíš takovej speciálek na první májek. Víte, o co jde. Nevolej, nemám to rád, nevolej mi. Otravuje mě furt nějaká ženská hnusná. Jak můžete vidět, tak je to ze hry Sergeant Simulator. A je to vlastně, jak se to dá říct, full verze, full version, haha, ano, splašil jsem si ji, sehnal jsem ji, mám ji. Takže, jak můžete vidět, tak tady máme nějaké takovéhle operace, tady za splněnou se nám otevře vždycky další, což je trošičku horší, protože tady tam mi třeba vůbec nejde, takže já asi začnu dneska tady s tou. Ale jak víte, tak tady jsou úplně hustý funkce, můžete si tady třeba kreslit. Nějaký sprostěrny. No. No, hele, už jsem nakreslil nějakou sprostěrničku. Schválně, někdo uhodne, co to je? Ale to je jedno. Můžeme se na to brhnout. Transplantace srdce. Jak vidíte, tak už jsem ji udělal. Tak doufám, že ji udělám ještě jednou. Takže tady máme zase Boba. Ahoj, Bobe, tak co? Jo, už jsme se to neviděli. No, my se takhle pošťuchujeme vždycky, když se vidíme. Tak co pak to tady máme? Vrtačku, kladačku, vrtačku. Rádio, tady máme toho šmejda. Hele, jo, tady máme to. Srdíčko. Co to tady dělá? To by tady nemělo co dělat. Bobe, že to jsem dal ty? Že to jsem dal ty, ty uličníku? Šup s tím do koše. Hele, skoro jsme se trefili. Tak, a já bych teda začal. Tak to tady vezmem, jestli se mi to povede. Mám to, super. Bobe, neboj se, mám to dokonale promyšlené. Tady ti to odseknu, tady ti to odseknu, tady, až nakonec toho vznikne tohle. Čekaj, radši bych to pršťouchal, jestli tam není nějaký nádor. Počkej, ono to tam fakt buší do srdce. Nějaký ty nervíčky tam ťukaj, tak. Jak bych to udělal, čím bych to napřed udělal? Já si vezmu na to vrtáčku, protože tu jsem ještě neměl, tu jsem ještě neskoušel. No, Bobe, promiň, to je nějaká lagovací vrtačka, nevadí. No, Bobe. Bobe, seš v pohodě? Bobe, nevystrašil jsem tě? Bobe, ne. Nehýbej se, Bobe. Ne, vrtačku, ne. Mamo, dobrý. Tak jdeme vrtat. Doufám, že ta vrtačka nebude tak neposlušná, jak je. Do prdele, já jsem takový kreten. Mám tě. Nemám. Bobe, já tě zabiju asi ještě před operací. Dobře. Máme vrtačku, jdeme vrtat. Výborně. Začneme hezky od středu. Tak, opatrně. Tak, už ztrácí krev, to není dobrý. Kucina, ty máš ale nějak pevný ty tvý žebírka. Poslíš, je, promiň, to jsem nechtěl. Jsem naprosto dokonale vyučený doktor, takže naprosto přesně vím, co dělám. Nemusíte se bát, že bych tady vašeho, jak se tomu dá říct, vašeho přítele nějak zabil, že ano, zneškodnil. Tak, to bychom měli. Tak, ještě tady. No, radši bych to ufiknul ještě trošičku víc. Super, máme to. A, hele, už se mu to hýbe, tak to je znamení pro nás, že musíme odhodit tu. A vytrhnout mu plíce z těla. Predátor, tady to vypadá docela, že to tam ještě je tak špraclí. Ne, není super. Trhej. Promiň, Bobe, můžeš se s ním rozloučit. No, to jsou moje plíce, mějte se, moje plíce, milované. Dobrý, to stačí, už se s ním nepotřebuješ víc rozloučit. Co pan nám to tady ťuká? To bude nějaký malý alien, to tam bude ťukat. Mám to, opatrně to tam přeneseme. Tady ufikneme tuto sračku. Vypadá to, že to nefunguje.
Máme tu pěkné nástroji. Vůbec ty krvácíš, víš o tom? Asi za to můžu pravděpodobně já. Ale nikomu to neříkej, pšt. Jo, to je ono, to je ono, to je ono. Hehehehe, já se tam nedostanu. A mezi tím nám Bobby Quick krvácí, do prdele. Vrtačka, jediná možnost. Čepni vrtačku. Speedy, ne, vrtačku. Mám tě. Tak. Bobby, neboj se, mám to všechno pod kontrolou. Naprosto přesně vím, co dělám. Mám to. Už to potřebovat nebudeme, rozhodně. Mám tě! Pryč tebou! Nemáme čas na rozlučování. Už ztrácíme hodně krve. Skalpel. Blbá sklenička. Skalpel. Mám tě. Tak. Tak kde pak máme ty nervíky? Červíky. Mimi, jestli tě říznu tam, kam nemám, ale tady to jsem si na žádném simulátoru předtím ještě netrénoval. Sakra, tady ten na hovno nůž. Pryč s ním, potřebuje nějaký ostrější. No tak, profesorálně jsme ho uchopili. Bobe. Neumírej. Já vím, že to dokážeš. Ty, tam je ten nůž, ježišmarja, to jsem nechtěl, to se omlouvám, Bobe. To bude asi nejspíš tvoje chyba, ale... Že jsi takhle poslušný pacient. Vypadá to, že ho asi ztratíme. Protože mi to tam nejde uříznout. Ne! Už je to venku! Už se to hýbe. Já tam nemůžu. Mám tě! Mamo! Mám to! Bobe, neodcházej! Bobe, mám to, Bobe, máme to. Bobe. I'm the king. Takže, přátelé, já bych se u tady toho speciálního dílu ze hry Sergeant Simulator s váma rozloučil. Pokud byste chtěli další díl na operaci Ledvinek, tak můžete dávat lajky, komenty, Bůh ví, co chcete. A příště se můžeme vrnout na ty ledviny, jestli se vám to teda bude tady ten díl líbit. Takže děkuju za sledovanost, děkuju za schlínutí a mějte si fanfárově. Ahoj!